Dobrý den, vítám vás u prvního videodílu našeho nového seriálu o 3D tisku. V našem aktuálním čísle 1 ročníku 2016 jsme publikovali reportáž Sázen na farmě. Tato reportáž vlastně byla o tom, jak jsme se zúčastnili školení v sídle firmy Prusa Research, abychom byli schopni tisknout 3D tiskárnou a získali potřebné dovednosti a znalosti. Tyto potřebné znalosti a dovednosti jsme získali, odnesli jsme si ze školení tiskárnu Originál Prusa i3 a mohli jsme se pustit do tisku našeho prvního projektu. Tím byla tato mašinka s vagónkem a kolejnicemi. Důvodem, proč jsme si zvolili takto relativně jednoduchý projekt, byly blížící se Vánoce a mohl to být takový tip na vánoční dárek pro naše děti. Předloh, které můžeme použít pro 3D tisk, najdeme na internetu mnoho. My jsme ale zvolili předlohu, kterou jsme našli přímo v programu 3D Builder, který je zdarma obsažen v nových verzích Windows 10. To nás velice překvapilo a v databázi programu 3D Builder najdeme kromě například mašinky, vagónku a kolejnicí, mimochodem je tam i výhybka nebo rozdvojka, která umožňuje postavit složitější kolejiště, tak tam najdeme například šachy a podobné záležitosti. To nás velice potěšilo a věřím, že ta budoucnost je v tom, že každý, kdo bude mít Windows 10 a kompatibilní tiskárnu, 3D tiskárnu, tak potom už opravdu bude moci kliknout, tisknout a mít svůj projekt hotový. Při volbě materiálu, ze kterého budeme naše projekty v rámci redakce Morlhovy magazínu tisknout, jsme zvolili PLA. Jde o termoplastický polyester, který je vhodný pro projekty daného typu. Samozřejmě někdo může šáhnout po ABS, ale vzhledem k tomu, jaké vlastnosti ABS plast má, jsme se rozhodli právě pro PLA. Na naší tiskárně vidíte osazené dvě struny, jednu stříbrnou, druhou červenou, a proto jsme také vytiskli mašinku červeně s vagónkem a kolejiště stříbrně, nebo šedě, jak chcete. Jak jsem zmínil, projekt jsme našli v 3D Builderu, což je software instalovaný v Windows 10 a následně jsme potřebovali, aby tento projekt byl exportován do STL a z něho vytvořen G-code. Ti, kdo již nějakou tiskárnu, 3D tiskárnu mají, tak samozřejmě vědí, že se dá nastavovat při exportu do G-codu, což je právě ten kód, který dává informaci 3D tiskárně, jak to má tisknout, po jakých vrstvách, v jaký kvalitě, tak ví, že se tam dá nastavit různá kvalita, například draft, normál nebo ultra detail. Ultra detail je právě pro tisk pouze z PLA. Každá ta kvalita se liší nejenom tím, jak dlouho tiskneme daný produkt, ale také tím, kolik spotřebujeme materiálu a elektřiny. A tím se dostávám k další věci. V rámci našich videotestů nebo videopředstavení, jak chcete, budeme vždycky přinášet to, kolik nás vytvoření daného projektu stálo. Nebudeme samozřejmě brát v potaz cenu tiskárny. Ta je taková, jaká je. Můžete si tiskárnu postavit, můžete si koupit stavebnici, anebo si můžete koupit tiskárnu hotovou. V tomhletom rozměru potom není potřeba, abychom my promítali do ceny vytvořeného projektu cenu tiskárny a věřím, že někteří z vás možná dostanou od Ježíška pod stromeček stavebnici právě takovéhle reprap tiskárny, ať už Prusa nebo jiných výrobců v České republice, případně zahraničí. Nyní by se tady slušelo, abych dodržel to, co jsem slíbil, a vypočítal náklady na výrobu této mašinky s kolejnicemi. Celkově jsme všechny tyto díly, co vidíte na stole, tiskli zhruba 20 hodin. Spotřeba této tiskárny při tisku s materiálem PLA je podle výrobce 20 W. To znamená, že jsme spotřebovali zhruba 400 W. Pokud budu brát v potaz průměrnou cenu kWh, která je zhruba 4,80 Kč, tak nám výsledná spotřeba, nebo respektive cena za spotřebu této tiskárny při tisku těchto věcí, vychází na necelé 2 Kč. To je příjemná zpráva. A nyní k tomu dražšímu, to je ten materiál. 1 kg PLA materiálu, případně ABS, se pohybuje okolo 550 Kč. To znamená, 1 gram nás vychází na zhruba 55 haléřů. Všechny tyto komponenty, co jsou na stole, dohromady váží 294 gramů. Z toho nám tedy vychází cena zhruba 163 koruny, připočteme elektřinu 2 koruny a dostáváme se na krásnou částku 165 korun za mašinku, vagón a kolejiště. Jak jsem zmínil, dá se tisknout v několika režimech
A my jsme zkusili pro účely našeho prvního videotestu režim normal a draft. Chtěl jsem zkusit ultra detail, který je možný pouze u materiálu PLA, ale přiznám se, že časová náročnost byla tak obrovská, že bychom možná měli tento výrobek nebo tento projekt hotový až někdy v novém roce. Jak sami vidíte, máme před sebou dvě stejné kolejnice, respektive stejný projekt, akorát každá je vytištěná jinou kvalitou. Vlevo se nachází kolejnice vytištěná na normál a vpravo na draft. Mně osobně se víc líbí zrovna u té kolejnice ten draft, protože je takový hrubší a já věřím, že to bude lépe vidět, když to trošičku ještě takhle zavostříme dozadu. Tak vidíte, že ten rozdíl v té jemnosti a v těch detailech je docela znatelný. Budu-li brát v potaz mašinku, tak tu jsme tiskli na normál a pouze kolečka jsme tiskli na draft, protože u těch koleček asi není důležité mít nějaký super detail. Nyní si řekneme, jak vytvořit projekt pro tisk. Jak jsem zmínil v předchozích příspěvcích, tak ve Windows 10 máme program 3D Builder, který je integrovaný. Tedy najdeme si na něj, otevřeme si jej. Jak vidíte, tady máme buldozer, tady máme nějaké dárečky, zmíněné šachy a různé předměty, které si můžeme tisknout. A samozřejmě nás zajímá, tady jak vidíte, kolejnice, mašinka, vagónek, tady máme rozbočku, spojovací díly a další věci. My si otevřeme tady mašinku a zde máme tisk, 3D tisk. Jak vidíte, je tam CTRL-P, což je zkrátka pro tisk i na normální tiskárně, takže do budoucna opravdu, až budou všechny ty drivery pro různé tiskárny, tak bude velice jednoduché tisknout vše možné věci. My jsme si bohužel museli tedy trošku pomoci tím, že vyexportujeme tuto mašinku do SLT. Tady si klikneme na soubor, dáme uložit, pardon, do STL. Vybereme STL formát a dáme exportovat. Následně zavřeme program. Můžeme si otevřít slicer od Prusa Research. Tak, teď si přidáme tady mašinu. Jak vidíte, máme tady mašinku v 3D. Je to v rámci souboru STL, importujeme a zobrazí se nám projekt, který vyexportoval 3D Builder. Já samozřejmě v rámci dvoubarevného tisku a v rámci úsporu času jsem různé věci rozdělil. To znamená, vy v tom programu si můžete dát rozdělit. Já jsem samozřejmě připravil ten soubor o kolečka. Takhle jsem je odmazal. A k tomu jsem přidal vagónek. Jak tady vidíte, už to jsou bez kol. A potom jsem tisknul tyto dvě věci v červené barvě, zbylé věci v barvě šedivé. Vy sami si každý můžete vyhrát s tím, kolik naskládáte na tu pracovní desku. Nyní tedy potom následuje export do G-Codu. Zde si zvolíme, jestli tiskneme draft, normál nebo ultra detail nebo detail a případně flex, ale flex materiál nemáme, takže my jsme tiskli na normál a draft. Když dáme draft, tak nastavíme ještě materiál PLA, jedeme na tiskárně s 1,75 mm strunou, dáme export do G-Code. Jakmile se nám doexportuje tady dole projekt do G-Codu, tak se můžeme podívat na to, jak bude tisknout. Nyní to máme hotové, takže se můžeme podívat na to, jak se bude tisknout po vrstvách. Tady máme krásně ve 3D, to už jsme na horní vrstvě. Tady máme tedy takhle se tiskne nahoru. A nás zajímalo, jak to bude tisknout tady tu spojnici, ojnici, protože samozřejmě tiskne do vzduchu, jak vidíte, můžeme si to přiblížit. A tady vlastně začíná tisknout tiskárna do vzduchu.
To nás velice zajímalo, jestli se to podaří nebo ne. A v dalším videu uvidíte, že se to opravdu podařilo. Docela je to zajímavé, že tiskárna jela takhle, takhle a držely se vlastně ty tenoučké vrstvičky ve vzduchu, téměř hned uschly. Je to velice zajímavé. Pak máme ještě tady layers, zde se podíváme tedy na to, zda není někde nějaký problém, co se tisku týče. Vypadá to, že ne, máme hotovo. Tím pádem se můžeme jít podívat do programu Printerface. Pokud nebudete chtít tisknout z SD karty, což jsem zvolil já kvůli spolehlivosti, aby třeba nespadl počítač a podobně, tak se může tisknout skrze USB konektor připojený k tiskárně přes Printerface. Zde si tedy naloadujeme file, to znamená naloadujeme si naši mašinku G-Code. A já jsem vlastně dal draft, ale tisknul jsem to na normál, to nevadí. A tady se nám ukáže, že to bude tisknout zhruba 3 hodiny 7 minut. Ten čas nikdy neodpovídá, jo? Je to většinou delší čas. A za druhé, že to spotřebuje zhruba 24 metrů našeho filamentu. Máme vyexportované z 3D Builderu do STL. STL převedené následně do G-Codu. Dali jsme na SD kartu a pustili jsme se do tisku. To následuje v dalších videích, která jsou zrychlená.